Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho novýho dílu na hru FIFA 14. Dneska by nás mělo čekat utkání Newcastle, ovšem to přeskočím, protože nás tu čeká úplně famózní zápas z United a ze City, takže to je určitě víc zajímavější než utkání s Newcastle. Samozřejmě to taky bys to velmi rád zahrál, ale jen to odsimulujem. Snad to vyhraju, prosím, ať tam jsou tři body, prosím, prosím. Ano, zranil jsem sice Bačtuber, což je i ve skutečnosti se furt zraňuje, ale dali góly Lennon, Dembele, Royce a Soldado. U nich dal gól z lavičky i Vedat Ibiševič, kterou si koupili. Dobře oni, dobře. Ibiševič, protože je z lavičky. Tak hodně dobrý. A nás teda čeká United, ovšem my máme strašně moc zpráv. Paraguay, jo. Paraguay se mi nechce trénovat, asi tam je ten famózní Cardozo, jestli se nepletu, on hraje tam, no. To je Ekvádor, ten taky nechci trénovat. Adrián. No, nebude dobrý. A pak Gabriel. Nenajdeš? Co meleš, ty vole? Najdeš všechno? A dáme si teda tady Spurs pochválíme. Anglie posílá 7 hráčů. Davide Santo. Ukáž mi ho, jo, on bude strašně i rychlej. Bude dobrý. Určitě. Fabio, to je taky dobrý hráč, takže určitě. Manone, Olson, to určitě, to určitě. Nic. Damiao, to je neuvěřitelný hráč. Opravdu dívejte se na to celá se i ten rychle sprintu bude strašně dobrá, to je Gabriel. Já chci toho. Leandro. Damiao, tady. Dějte se, jo. Hlavičky 84, zakončování 85, to je famózní síla, výskok 87. Damiao je prostě můj kandidát na koupě. Příští sezóně, protože je fakt dobrý. Radši odjíždějí Kirikeš, Alba, Royce, Vertonghen, Walker a Tipou. Zraněný hráč 5 měsíců, takže je to jasné. Jeho pozici nahradí kdo jiný než Vlad Kirikeš. Ten mi nehrál velmi dobře, takže s ním se moc nebojím. Když tak tu mám potom na lavičku ještě toho, tam můžu dát. Alba ne, ale někdo to tam mohl jít. Nevím. Jo. A i Etienne Capoue tam může nahradit, tak když tam budeme, když tak tam hodíme Capoue, ale tam ještě zraněný. A ještě tu mám nějakou zprávičku od frajerů. Tady můžu hrát, trenére. Jo, super, že už můžeš hrát. A my jdeme na utkání proti United, ještě tu máme jednu zprávičku, Anglie posílá novou zprávu, 7 hráčů. Callum Chambers určitě taky nadějný hráč, který hraje vlastně v Arsenalu. Chamberlain to tam musí mít, to je taky dobrý hráč. Ne, to tam, jo, to je Rafael, to je jeho bratr se mi zdá, jestli se opět tu Rafael. No, dvojče se mi zdá, že dokonce jeho. Tak a my jdeme na Manchester United. Snad vyhraju, když jsme vyhráli teďka proti Newcastle, jsme mohli vyhrát i tohle utkání, takže. Zkus si to udělám podle svýho. A Kirikeš. Já tam možná hodím, ne, já tam hodím spíš Capoueho. Já mám tam šanci Etienovi, takže Etienne Capoue jako stoper, jakož to může hrát. Kirikeš bude na lavičce, Harry Kane. Koho mám ještě na lavičce? Jo, dobré, to tam můžu nechat. Tom Carroll. Ne, místo něho tam dáme Harry Kanea. Na lavičku. A myslím si, že můžeme jít na to hrát zápas. Všechno mám dobrý, tak jdeme na to. Obraně teda Etienne Capoue společně s Janem Vertonghenem. Doufám, že se mi nikdo už nezraní, protože se pak ještě vedle Etienne můžu dát, jak jsem říkal, Kirikeše, ale to je tak všechno. Tam už
těch hráčů, sice Rose je docela taky, není až tak malý, tak by mohl hodit i Daniel Rose, ale on tam nehraje a Čem Kardoni potom se nezlepšil, protože nehrává na těch špatných pozicích. No nic, jdeme na to. Paulinho, Marco Reus. Sandro, snad se mi to povede, Kyle Walker, učině mu ovšem rychlík, Evra. Ale Kyle Walker se i tak dokázal uvolnit, ale pozor, oni mají v sestavě pana mistra Thiaga Silvu, takže to bude těžké. Kapuje výtečně a Vertonghen může vyvést míč. Dembele. Lennon. Dochází k souboji o míč. To musí být gol. Soldado a Lindegaard. Překvapivě v brance Lindegaard. Čekali spíš Decheu. No De Gea, nevím jak to se čte. Ale prostě De Gea, nebudu říkat De Gea, ten by tam měl být v bráně. Ouu, krásný skok Lindegaarda. Po míči. Nevím, že to není za tak špatný gol, má taky nějakou tu kvalitu. Ashley Young. No konec United taky nemám zrovna úplně totálně rád, jako je to tým, který mi nevadí až moc. Ale nemusím mu fandit, takže... Už ten je i Tottenham. Takže bych asi United taky možná někdy vzal. Kdyby byl zájem z vaší strany. Ať hraju za ně. Phil Jones to zvládl výborně. Tak. Thiago Silva, Phil Jones. Fletcher. Carrick Jones. Tady je. Antonio Valencia. To spískáš, ty vole. A Přímák, jo. Přímáček, jo, bych si jim pískl. Rooney. Vertonghen. Byl faul, ale i když on vůbec za to neměl páru, ale podkopl mě. Jordi Alba. Marco Reus. Krásný míč. Ale Thiago, výborně. Všem my bojujeme. Kagawa. Propracovává se do pozice pro zakončení. Bezchybný zákrok u postraní čáry. Shinji Kagawa. Čistě ho zbavil míče na křídle. Výborný míč na Paulíňa. Paulíňo bude centrovat a tam bude Nemanja Vidič. Bohužel a pojď. Úplně volný tam byl, ale to nebyl offside, protože tam se ten jeden hráč úplně zapomněl. Podívejte. Ale famózní Lindegaard. Marco Reus. Co chybělo, aby Sandro, to byl Sandro, aby hlavičkoval. Myslím si, že by z toho byla velká šance, možná i gol. Valencia. Byl přesně tam, Kagawa byl nebezpečný. Naštěstí jsme ho zastavili dobře. Jordi. Je hodně těžké ho připravit o balón. Soldado. Ježišmarja, Lennon. Hňupec. Etienne Capoue. Tak Carrick.
si měl dávat pozor, jinak bude za chvíli bez míče. Fantastická šance. A kde je míč? Jo, už ho vidím. Dembele. Marco Reus. A teď může odcentrovat. Obránce přes sebe centr nepustil. Míč převzal soupeř. Míč uklidil do bezpečí Patrice Evra. Konec poločasu, já tím hrajem teda 0-0, ale byli jsme lepším týmem podle mě. Podle mě jsme hráli lepší fotbal než United. A v druhém poločase jenom dát ten gól, který rozhodne tohleto utkání. Že mnoho gólů nečekám. Se překvapivě brání dosti, když je to utkání, o kterém by se mělo jenom útočit. Je to týmy, které by měly ukázat to, co umí, a ne bránit takticky prostě. Marco Reus. Jones. Valencia. Hráči Manchesteru postupují na bránu. Dobré. Tak Valencia a teď by to muselo hlavu. On zastavil míč. Kapuje a teď Lennon by mohl nastartovat to své turbo, to své vyhlasné turbo. Ani Evra ho nestíhá. A mohla by z toho přijít hlavička, Soda do 1-0. Sedmý gol v lize Roberta Soldána a my vedeme 1-0. Po centru Aarona Lennona, který úplně zdrhl Patricu Evrovi. Vůbec nezvládl. A výborná hlavička, když tam to taky bylo docela netěsno v té hlavičce. A jdeme teda na další část tohoto utkání, protože vedeme 1-0, když to potřebuje jenom udržet a zvýšit, zkusit se pokusy o zvýšení tohoto výsledku. Soldáro výborně. O, máme míč. Rozhodčí rozhodně není slepý, toho tahání za trest bylo v tomto případě už... Lennon. Tam skákal, to byl Frtongen, ano. Frtongen taky nebezpečný hodně, a to taky pozor. Dembele. A Soldado po druhé. Wow, 2-0. Opět přehlavičkoval stoper United a vedeme 2-0. Parádní gol. Po centru tentokrát centroval Musa Dembele. Výborně. Jen tak dál. Tak, Valencia. Proti hráči bez míče, ovšem hra pokračuje. Kapuje. Kysi věří na protiútok. Ani se mu nedivím. Zajímavý centr, špatně kopnutý centr. No, kdyby vyhrál tento souboj Lennon hlavičkovem nad vidičem, hodně bych se divil. Tohle je statistika střeleckých pokusů. Škoda, přicházejí o míč. Nebude to mít jednoduché. Patrice Evra. Tak, my vystřídáme. Hodil bych tam...
Hodíme tam Kejna, Charlieho a ještě pana Lamelu. Zvědavý, no. My jsme to měli zvládnout. Ale po jakém krásném centru pálil. Royce nádherně. Teď by se tady zastavit Younga. A Young nemá síly. Kapové. A Joris. Pojď, Dembele. Royce! Marco Royce, 3-0. Konečně i Marco Royce dal góla. Myslím, on jako dal teď v tom minulém utkání góla, ale myslím jako, že já jsem za něho dal góla. Byla náhraná cestou s parádní střelou, kterou Lindegaard nemohl chytit. Bereme 3-0 na United a to je demolice United. To je nehorázná. Prostě vůbec bez formy, Hošani jsou úplně bez formy. Tak, Kane. Wayne Rooney. Nyní je možné přejít do protiútoku. Walker. Dembele. Carrick. Rooney. Wayne Rooney je jejich útočným univerzálem a je nebezpečný jak v 16, tak při střelbě z větších vzdáleností. Fantastická šance. Tak, Sandro. Walker. Fantastická šance. A to tu je vedle od Michaela Carricka. To je marné a teďka vypadá, že Kagawa odejde. A Wilfried Zaha a Van Persie je do hry. Vertonghen. Bude utkání. My jsme vyhráli 3-0. Po dvou gólech Soldára a Marka Royce jsme porazili Manchester United. A posuneme se opět nahoru. Interpretu v tabulce. Dembele 9-2. Dembele byl fantastický opět. A hlavně Soldáro a ty jeho hlavičky byly prostě famózní. A my jsme na páté pozici. Je to, super, to je super. Strašně jsme se zvedli čtvrtí, ne, my jsme čtvrtí dokonce. Pozor na to. Cleverly. Má zlou formu. Není dobré. Ta konferečka, konferenci musíme. Hráč, vyzdvihneme z našeho týmu pana mistra Soldára, který asi teďka prožívá ze všech největší prostě fazonu, má asi největší fazonu a nejvíce mu daří. Teď jdeme teda na Manchester City, takže ještě Citizens. A my budeme mít Bělochy a jim dáme domácí, jak jsou zvyklí. A uvidíme, jak to tam dám. Asi tam dám teď Kapuvého, protože Kapuvé hrál dobře. Ano, Etienne Kapuvé. Kane opět místo tady Carrolla. Víš, tom Carroll už má velmi dobré hodnocení. Vypadá to, že ještě jedna nebo dvě sezóny a už bude schopen být hráčem základu Tottenhamu. Tak, Roberto Soldado a centry, no já si myslím, že to je toho, že to je ten pepavý hráč, úplně hity centry ovládá, on má úplně. Tady to bylo lepší, ale uvidíme, o, krásný gol. A jdeme na to. Citizens teda jsou až za náma na devátou pozici.
Na to, že my máme 6 vítězství, 5 remíz a jednu prohru. A u nich ale válí Sergio Aguero, ten ovšem na lavičce. Útokuje Jovetic a Guidetti, což je docela zajímavý. Že John Guidetti. A taky hodně dobrý útočník podle mě, strašně nadějný. To může, podle mě může být klidně dobrý jak Ibrahimovic. Ono, má velikost dobrou a je prostě dobrý, jenom strašně ještě mladý a neskušený, to stejné. Plno hráč, a je Lukaku, ještě minulou sezónu byl taky hodně neskušený a teď jaký je z něho hráč. Už. No minulou, tu před minulou sezónu, myslím rok 2013. To on byl hodně, hodně neskušený. Ale to byl krásný center na, vypadá to, že Jovetiče. Matkovat. Tím je to Citizens, tak tady určitě budou nebezpečnější a velmi dobří hráči. Takže nechci říkat, že by United nebyli, ale United prostě zkrachovali. Spokujeme, i v této sezóně předvádí velmi dobré výkony. Podle mě to není už tak dobrý tým, jako prostě byl za Ronaldo. Prostě Ronaldo, jak tam byl, tak ten tým patřil prostě úplně někde jinde. Odešel a už to bylo hnedka znát. Jasně, já jsem mohl taký velký hovado, jsem já svauloval. Úplně to vidím, hej. Jak Jovetiče, jak by Lennon svauluje Jovetiče. Úplně to vidím. Marco Reus. To byl dobrý center, škoda, že jsme to nestihli. O, výborně hard. Vrtongenová hlavička, teď pozor, Jovetic. Tak jak natáhne, jak zrychlí, tak teď je nebezpečný. O, to Kliši úplně hodně odhadl. Je na to pozor. Jovetic. Kolarov. Krysí míč, výborně. Šance po výhodě neměla dlouhého trvání. No i tak mají míč. Hráči Citizens. Tak, Pablo Zabaleta. Fantastická šance. Co? To je šance. O, ještě že výborný Joris. Že tam udělal úplnou chybu. Nehoráznou Kyle Walker. A tady úplně volný Guidetti. Tam jsme úplně propadli. Pěkně. Perfektně načasovaná. Ano, tady máme onu situaci ze záznamu. Zde máme hráče, jenž posílá. Je Touré, no, to je výborný hráč Touré. Zaváhání obrany a důrazné zakončení. V posledních zápasech se jim daří. Bych nikdy nečekal, že bude Touré až tak famózním hráčem. To, co předvádí, to je fantastické, no. Výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. Odcentruje. Fantastická šance. Dostává se do příležitosti. Ty vole! Fantastický gol. To si děláš srandu. Lépe už to snad ani trefit než to. Takže vypadá to, že United jsme porazili a od City dostáváme klepec. Podle všeho. Marco Reus. Touré. Cavani, Jovetic. Zas úplně nehorázný fantastický odraz. Walker. Míč mu u autové čáry odebral bez faulu. Ale
Offside, jo. Ať si pan rozhodčí říká, co chce. Když myslíte, no. Museli bychom dát aspoň gol do šatny. Milner. Kvalitně odebraný míč. Je tu centr do vápna. Centr odehrál obránce. Perfektní obranný zákrok. Yaya Touré. Konec poločasu. No, taky dvě branky musíme dohnat. Guidetti a Alexander Kolarov dali gol. Určitě bychom čekali gol od Kolarova. Za překvapení. U Kolarov není určitě hráčem, kdo by měl dávat góly. Právě se rozběhl druhý poločas. Šance na centr. Tak z toho asi pršet nebude. Jistým zákonem. Dobré, máme roh. Tottenham se může těšit z výhody rohového boku. To jsem vůbec nechtěl, ten Capoue udělal úplně debilní krok do strany, ani nevím proč. Já jsem vůbec do té strany pačku nehýbal, nevím proč to udělal. Debil. Teď je nepříjemně napadán. To bylo ještě načátek, ale podle mě. Ježiši Maria, rozhodčí. Zase mě chce nasrat ten rozhodčí. Zase byl proti mně. Fantastická šance. No tak tohle se povedlo. Ano, ano, po dlouhé době končí. Ještě že tak, jsme zastavili. Něco je. Ne, tak to neudělali dobře a logicky přicházejí o míč. Dembele. Tak to byl rychlý konec akce. Dembele. Tak, do hry jde David Silva, který byl na lavičce. Mě to trošku překvapilo. Kliši. David Silva. Zabaleta. Dembele. Neuvěřitelná chyba Harta a Musa Dembele mohl využít. On má strašně špatné výkopy a teďka mohl Dembele snížit, ale minul bránu. A jak by to štve nehorázně, já jsem fakt jako věřil. Kdyby se mohli snížit. A on prostě ne. On prostě nebude snižovat. Bohužel. Před domácím publikem vždy chcete podávat kvalitní výkony a ten dnešní je přesně takový. Fantastická šance. Tak vystřídáme, protože potřebuje to nějaký ten change. Tak hodíme tam Holtbyho, Lamelu a na levou hodíme Charlieho. Dneska tam necháme Soldára. Potřebujeme velkého útočníka.
S malým to tam neuhráme, když prohráváme. A, dívám se, že Soldado je nejlepší střelec ligy. Tak jo. Když Aguero taky není daleko za ním. Škoda takové ztráty, protože zákrok to byl jinak skvělý. David Silva. Dalo se tušit, že dnes budeme sledovat poměrně vyrovnaný zápas, ale opak je pravdou. Jakoby existovalo na trávníku jediné mužstvo. Manchester City dominuje po celý zápas a zaslouží... Hej, teďka beru i plichtu, mě to úplně jedno, ale hlavně, že ať vyrovnal. Ten se šadli ale strašně pomalej. Ten tam strašně kazí. O, Milner minul úplnou tutovku podle mě. Kapové. Tyjo, tohle dobrá přihrávka od Volkera, škoda si Soldado nebyl na tom místě, to by byl krásný gól. On neustal na Kolmici. Famózní Kolmici. Boj muže proti muži. Ale hold by. Takže tohle. James Milner. Aguero. Touré. James Milner, další jistý zákrok jeho podání. To je nepříjemné, zřejmě si natáhnul... Ne! Tak něco, možnost na... Pochytne křeč! Jak nás chvál. Aha. Asi vám je oberal míč. Je to jasné, tohle utkání prohraju. Jde jenom o to, jestli hodně, anebo... Málo, protože 3-0 je pro mě krutá porážka. I kdyby mi to prostě Manchester vrátil, když jsem United takhle totálně potupil. Ale Miller mě to už docela štve. Bude to jenom 2-0 po gólech Kolarova a Guidetiho si ty nás porazilo. A mě gól Kolarova mě spíš překvapil. Guidetti, ten hroťák, ten ty góly má dávat, když je to mladý hráč. Není tím základním kamenem. Ta šance Soldána mi třeba bude mrzet. Nevadí, no. Ještě nás teda čeká, podle mě bude to Evropská liga. Že jo? Ano, Kubaň Krasnodar mě čeká. A důležité zápasy, já vím, že musím vyhrávat. Tak, najedřeme si Tottenham pochválit. A díky trenére, jo, ty jsi hráč základu, tak neděkuji vůbec. Tam prostě patří do základu. Tak. Gabriel. Angli posílá 7 hráčů. Kagawa určitě taky. Chci dát. Bittner. Juan Mata. Taky patří určitě do mýho všeho výběru. To je všechno. A rozhovor tu mám ještě. Jo, že chce, aby jsme ho prodali. A to už píše asi tak po čtvrté, tyhle. Ten, jako to fakt. Jak poník. Vypštěte nás čeká Kubaň. A zřejmě aj... A potom buď utkání, ne, pak si dám asi utkání až s Liverpoolem. Takže pak dva od Simulem a dám si utkání s Liverpoolem. Tak no. Pak tu máme Malmé. A pak... No a pak ještě nějaké utkání a pak bude přestupové období. Takže za dva díly bude přestupové období. Se těšte. Takže možná jako plánu kupovat, uvidím ještě. Všem příště nás čeká Kubaň Krasnodar.
Je Kubaň Krasnodar příště. Doufám, že tentokrát, když budeme hosté, budeme v Kubani třeba vítězové. Doufám. Takže doufám, že se vám tento díl líbil, nezapomeňte dát like nebo odběr, pokud ještě nemáte, a my se uvidíme teda u mýho dalšího dílu na hru FIFA 14, a tím když vidíte tady vedle ještě o jeden bod vedem před Fiorentinou, jako o jeden bod ještě před Fiorentinou jsme na druhém místě tady, když kouknete do na tu tabulku. Ovšem, Kubaň má už 4 body náskoku a když vyhrajeme, tak pouze jim zmenšíme náskok. Já se uvidíme za příště.